Takže čus. Před chvílí mě tady se mi vyzvednul Dubai Shopping Mall, což je největší obchodák tady v Dubaji. Na světě taky, ale. Na světě? No. Na světě. To je jako fakt, no. Tak největší obchodák na světě. Ale kecáš. Fakt jo. Fakt no. Tak to zase tak velký nebylo. A je to každopádně, je to obchodák jak svině, má to 4 patra, než jsem došel z jednoho konce na druhý, tak to byla docela solidní procházka. Řekni, kolik fotbalových hřišť? Má ta prodejní plocha rozlohu jako 50 fotbalových hřišť. Včera jsme se dozvěděli v dokumentu nějakým, takže... Má každý představu, že jo? Takže záleží, jak velký hřiště to je, jestli to je někde na vesnici nějaká divize nebo nějaký prvoligový, ale to je jedno. Každopádně 50 fotbalových hřišť, což je teda docela masakr. A teďka jedeme do pouště. Necháme se vyzvednout. Necháme se vyzvednout a jedeme do pouště. A jedeme do pouště. Tak. Tak to. Čeho jsi všimnul zatím? Co tě tady zaujalo? Vzhledem k tomu, že jsem si zapomněl fotě 3 let, jsem tady jediný, kdo nemá sluníčník. Našich spolucestujících. No tak vidíš to. Jsem s náma jeli, takže... Jste 3, jo. No, že to zase tak hrozný není, takže jsme asi 3 až 50. Z 80 možná. Z 80, který tady nemají, nebo nevím, jestli oni mají, ale já... Stali na parkoviště kopně. Ještě jsi říkal jednu věc zajímavou, takovou. Ještě jsem si všimnul, že když kouká docela slušný lidi, se který se tady za náma valí. A i když ten dítě je fakt dost silný a když se hodně zničenej, tak prostě dostane tak vysoko, aby člověk nepokolituje a pak mu třeba vezí, protože je docela příjemný. To tak no. Jak říkáš, kam čumíš? Co je? To není namířil objektiv. Ne, mě sjela ruka. Ale mají pěknou mapu. Dáš mi se líbila, říkal, že vírám, že... Takže... Kdo mě zná, tak ví, že jsem to neříkal. Se s seznamoval jenom za účelem toho, aby ho seznámili s mapou. Což je takový hodně poslední, no ale... OK. Je na to chytřel. Tak to asi stačilo, jo. Takže čus. Zrovna jedeme pouští. Kdo by to byl řekl? Tomášovi je trošku nevolno. Co kecáš? Říkal, že to vezme, že je stabilní pořád. Teďko jedeme do kempu a tam nás čeká zápas slunce, jízda závody na velbloudu s Tomáše, vyzvu tady Tomáše a neomezená konzumace alkoholu, takže... Ještě si zapomněl jednu věc, na kterou se těšíš. Jo, pozorování hvězd. Spočívá ta výhoda v tom, že v poušti vlastně není takový ten světelný smog, nebo jak se tomu říká. Takže ten dojem nekazejí ty světla velkého města. Já myslím, že to dává absolutní smysl. Dává to smysl a moc se na to těším. Takže čus. Zrovna jedeme pouští v džípu. Řídíš to tady masí hlava na hlava. Podle to tady vůbec nezná. A jedeme do základního tábora. Oh. Jeden z nejromantičtějších okamžiků naší výpravy. Tamhle před námi. Tamhle to padá slunce. Padá slunce, ne? Což někdy doma. To romantika. Romantická duše. Přesně tak, teda mikrofon to nedá podle mě. Ale když to slučku zapadá hrozně rychle. Tamhle ta duna
tak. Vidět, že nejsi žádný blbec. To jsem ze školy pryčka. Nekecej. Ale nejsou moc vidět. Příště na Lbourech. Tak tam vyběhni aspoň, to lidi vidí. Tam se nic nestane. Tyhle, to se nemůže nic stát. Díky, to lidi vidí, jak běháš. Běž do slunce. Ke sluníčku běž. Štaluje, bude po všem. Ale do Tiger. Trochu karneval samozřejmě. A jdeme se pobavit, trochu se najíst. Dáme si šišu. Všechno bude v pohodě. Pojďte se kolem na tebe zdrhat. Pojď, je pro děti. Pak se projedeš na tom webboardu, slibuju. No. Udělali opravdovýho chlapa. Wow. Co jsi chtěl původně? Ty jsi chtěl bejka, veď? Chtěl bejka, ale ona nevěděla, jak vypadá. Co to je? Ne, oni umějí 3 věci. Umějí delfínka. Delfína, butterfly říkala a Butterfly. skorpion. Tak ještě jednu, myslím, tak 4, ještě No. něco. Ještě umějí. Že jsem myslel, že Ještě kobru. že to udělá, pak se to otře a teď mi tady mi říkal, že tam musíme nechat hodinu, takže teď hodinu jak ty čísla s vyhnutým rukám. No, pravda je, že teda jsme 2, no. Takže moc se za mnou nepřibližuj. Regionáři. Dá se nic dělat, no. Takže se asi jdeme někam uklidit. Chtěl by to s tou šíšou. Nevodíme později. Tak pojď tady leží. Zvolený kuře. To šíše je fakt výborná. Je, no. Ale nic netrvá věčně, bude muset se jít najíst, nedá se nic dělat. Pak si koukat na břišní tanečnici. Ne, bude, říkám. Proč se nevyptáj, Maske, jsi jak malý dítě, to je strašný. Já myslím, že bude hnedka při startu. Not. Že jsme jí propásli. To víš, že ne. Všechno bude. Ale ty jsi říkal, že to není žádná slava. No, má bříško, no. Záleží, jestli se ti líbí bříškách, je to dobrý. Asi se úplně ne. Tak vidíš. Ještě ta intka si říká. To je problém. No není, ale to strádá to ducha originality. Zapomeň na originalitu, na chvilku. Jinka má dovolenou.